Lednový underground letos změnil své jméno na Kralupský hudební festiválek. Z dvoudenní akce se stává jednodenní. Akce podobného duchu, na kterou se moc těšíme. V posledních letech již tradiční lednový underground s letos vlivem méně příznivé finanční situace neměl uskutečnit. Společnost pro rozvoj Dvořákova gymnázia se ale nakonec k radosti všech příznivců hudby i letos rozhodla uspořádat půl den naplněný rozličnými koncerty. A jaké hudební skupiny jsme letos mohli na Kralupském pódiu vidět? Sbor Dvořákova gymnázia a poté pan ředitel Andrej Plecháček podvečer zahájili. Pokračovala v Kralupech známá akustická kapela Sava. Poté pódium rozkvetlo pod skupinou Trinity, skládající se ze tří krásných zpěvaček, jak sami sebe nazvali, blondýnka, barevná a tmavovláska. Tak většinu repertoáru tvoří soulové písničky a inspirujeme se černošskou muzikou 60. až vlastně 90. let. A kdo všechno tvoří Trinity? Tři zpěvačky a smečku sedmi chlapů. Jaký vztah vás váže ke Kralupům? No já mám velice pozitivní vztah, protože já jsem tady strávila možná nejlepší léta svého mládí. Chodila jsem sem na Dvořákovo gymnázium, takže já tady mám ještě plno známých spolužáků, ale i kamarádů mezi profesorským sborem, doufám. Kteří interpreti vás nejvíce inspirují? No my jsme vlastně začali hrát převzatou hudbu od Arety Franklin, Stevieho Wondera, Dusty Springfield, to jsou takové ikony soulové hudby 60. let, ale teďko pomalu zařazujeme i původní písničky, které píšu já, ale i moji kamarádi a tak nějak společně to dáváme dohromady. Jak dlouho jako skupina Trinity působíte? Je to docela zákeřná otázka, to ani nevím. Ale už od března, ale jako my holky se známe už strašně dlouho. Ač spolu Trinity nevystupují ani rok, působili velmi sehraně a kralupské publikum, včetně nejmenšího asi dvouletého tanečníka, svou soulovou hudbou roztančili. Lidmi velmi očekávaný, neočekávaný dýchánek nesklamal ani tentokrát. A to i bez tak důležitých dechových muzikantů, kterým chřipka nedovolila přijet. A proč název Neočekávaný dýchánek? Prostě jsme vybírali jméno a tohle někoho napadlo. Je to název první kapitoly z Hobita, ale já myslím, že to žádnou jako souvislost plánovanou s tím nemá. Je to byla nějaká náhoda. A co je výjimečného na hudbě Neočekávaného dýchánku? Jednou, když jsme vydali desku, asi druhou, tak jeden recenzent Ivan Hartmann se jmenuje, o tom napsal, že do Neočekávaného dýchánku jako do vysavače nasáváte smetí a ven jde čistý vzduch, tak takhle to je, prostě bereme si různý inspirační vlivy, nějaký, jak jste říkala, z té balkánské hudby nebo z klezmeru, z punku a to z country, z rocku, z rock'n'rollu a nějak si to prostě předěláváme k obrazu svýmu. A kolik vás je dohromady? Je nás 8. I bez takzvaných dechařů se koncert Neočekávaného dýchánku nadmíru vydařil. Další skupina Milo, míchající různé žánry, a nakonec mladí z punkové skupiny The Oaks program hudebního happeningu uzavřeli. Proč se změnou schématu festivalu i změna názvu z lednového underground na kralupský festiválek? Ale já jsem vždycky to označení lednový underground se snažil zjemňovat. Kralupský hudební festiválek, lednový underground, protože ono to označení underground bylo trošku zavádějící pro média, pro návštěvníky. My jsme nebyli profilovaný jakoby undergroundovský festival, ale jako festival multižánrový, pestrý. Co vás nakonec přinutilo aspoň v tomto formátu festiválek uspořádat? Tak možná to byly pořád neustále otázky, proč aspoň něco. A byl to nějakým způsobem takový kompromis, že jsme s panem ředitelem Plecháčkem a se správní radou naší společnosti pro rozvoj Dvořákova gymnázia se rozhodli, že je škoda, aby tam jakoby ta díra byla a aby ta linie těch vlastně 9 let byla přerušená, takže proto vlastně Kralupský festiválek. Odpověď je taková jakoby obecnější, prostě byl to takový tlak, který byl celkem příjemný jako z mýho okolí, ať už prostě z práce nebo z návštěvníků.
Pevně věřím, že to dnes nebude aspoň něco, ale že budou příznivci festiválku odcházet nadšení a festiválek si zachová svou tradici i do budoucích let.